jsem další videjka, dneska tady mám další Lucky Bloky společně s Citronem. Takže já zdar lidi, já vás zdravím. A tady čiš teda ty jo, oči. Dej tam takový ten zvuk té pružinky. Ježišmarja. Ne, lidi, tyhle ty oči přidávají tyhle ty Lucky Bloky, což je úplně suprový a zároveň si můžete všimnout, že já mám sukni. Každý máme svoje, že? Ano. Se divím, že nepřidávají Night Vision tyjo, ty oči, to by bylo. Já myslel to sukně, dobře. Ne, to ne, ale opravdu jako musím říct, že zatím docela super vypadají ty Lucky Bloky. Dneska máme lidi takovýhle sušenkový Lucky Bloky, takže budeme dneska papat sušenky. Mám modrou. Ty chceš modrou? Já. No tak dobře, no tak já dneska budu mít růžovou. No a jsem celkem zvědavý, co nám to bude všechno přidávat jakoby za různý věci, takže můžeme se určitě těšit na nějaký určitý šilenosti. Okej, tak dobře. No a... Počkej, ty už nejseš holka na skinu, jak to? No počkej, tak tím pádem budu mít, no, tak ty jsi dneska holka. Tak počkej, v tom případě. Co? Je, Počkej, to není sukně, teď to jsou spodňáry. Aha. Já myslím, že to je sukně. Ne, to jsou slipy, normální. Slipy, co? A jo, Underhose, to je tě německý mod, tadyhle ty Lucky Bloky. No, ok, nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit, určitě nezapomeňte hodit like. Kdyby bylo třeba řekněme vám přes 1000 lajků klasicky, tak by to bylo vážně super pro další Lucky Bloky. Nicméně, určitě se koupíte i Citronovi, točili jsme tyhle ty Lucky Bloky Ano. Takže určitě dole máte odkaz na něj, takže určitě se běžte kouknout. No. Teď jsem bauchyť. Ok, tak jo. A ne snad? Já nevím, no a jako jo, ta se zavá k němu sedne, to máš pravdu. Ok, lidi, jdeme se do toho dát, já si vezmu human finger cheese. Ty krása, ok. Ty jo, a nic jiného nebereme? No ono tady nic jiného není, nějaký ten starting gear, to jedině, ale tak... Asi ne, si nebem nic brát, jenom jídlo. Takovým zbytečnosti, no, tak asi jdem tak. Na to? Jo, jdem na to, že jo? 3, 2, 1, jdem na to! Okay. Dobře. Já jsem dostal ze sušenek kámen. Kámen? Co se tam máš? Nevím, ale něco se mi asi vyčaruje. Co ti to? Sušenka! Já mám sušenku. Počkej, yeah. To je to. Hele, to je Thorova sušenka. Aha. Ale co mám já? Zase. Já mám, koukej, co mám. Já mám Night Vision v tom. A to je, wow, docela dost hodně teda armor mi to dává. To si nechám. No jo, no to se teda máš, ale Bedrock, tě zastavím. Proč mám, tohle je prej postel. Koukej. Hezká, no, nemá to texturu. Když teda... Nemůžu to nějak položit, tak... Aha, ne, dobře. Ne, Citrone, žádný takový. Zůstaň. Au, ne. Počkej, já ti to takhle, ne. Tak tady to máš, to byla nějaká cookie show. Je tady keep inventory? Jo, teď, není. koukám, že máme písmo, takže jsem tady nespomnul mobové, takže se omlouvám teďko, to se trošičku tady podělalo. Citrone, běž pryč! Ne, už to. A tak víš co, já mám stejně bloky, takže já si tady udělám hezky takovýhle můstek a můžu jít dál. Já to věděl do hajzlu! Tak, no tak. Ne, on je chytrý. Hrozný. Je, yeah. Blaze. Běž do AE. Hele, už jde dolů. Tak, jsem rád, že máš co. Kámoše. Tak co ti z toho padne? Ne! Ty tam máš kamaráda. Máš tam kalhoty nějaký. A jo, a luk? Aha, tak se nespavnulo nic. Co je tohleto? Citrone, máš rád ruletu? Piu. Počkej, máš rád ruletu? Počkej, já jdu... Ne! Mám rád ruletu. Ej, omeletu. Já jsem na konci. Aha, počkej, tak já se podnu k tobě. Ahoj. Máš rád omelety i rulety, říkáš, jo? Citrone, nedělej to. Mám, no. No tak víš co, počkej, já ti chci co ukázat. Ne. Ale jo, počkej, pojď sem. Ty mě zamícháš věci, ne? Já. Dobře, tak to jsem neplánoval, omlouvám se. Citron, když se pokouší ti něco províst versus Vendali, když se pokouší. Já jsem ale naživo. Aha. A proč já jsem nebyl? Nevím, ale je to sranda. Proč ta ruleta působila jenom na mě? Já. A teď já. Proč tady na mě, co to na mě padá? Sušenky. Ty sušenky mě zabíjej? No, jsi utopený v sušenkách. Já se musím furt portovat na tebe, furt jsem si nadal ten spawn point, měl bych asi už to udělat.
Další Thorova sušenka. Možná, jestli ta Thorova sušenka teďko na mě nepadala, já nevím, jestli třeba mi to zabilo. Ne, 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 to je něco jinýho, neboj. Thorovou sušenku najdeš třeba ještě. OK. Je, ovečka! Lucky pig, což je, to je ovce. Je, počkej, co to je? God Unicorn Cookie. No tak to si potom určitě užiješ. Jejda. Hezky, kámo, to máš. Aha, tak ta sušenka udělala tady tu džouru, jo? Která sušenka, jak se jmenovala? God Unicorn Cookie. Aha, a ty jako je můžeš házet? Já je, oni se házej! Ne. Viděl jsi to, máš tam iron. Koukej. Já ji nemůžu házet. Tak jak která, a co ta Thorova? Jau! To není dobrý! To není dobrá. To není dobrá, ne, ne, ne. Co to je? God Speed Cookie. Teď pohodu, já jí s ním jednu. Jejda. Hele, jak jsem rychlej. Já tě skoro ani nevidím. Pojď flash. OK, jdeme vzít další věci. Ježišmarja, co se tady spavnuje. Ježíš zase. Další! Ježíš zase. Tak jo, co to bude? Jaká věc? Teď jsem našel taky ten troll potion. Jo? Tak to se mi moc nelíbí teda, abych se přiznal. To tady jako nechci. Bludiště tady je. Jejda. Ne, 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 škoda, že jsem nesebral z něho ty věci. Jaj, to je škoda. To je škoda lidi. Nevadí. Citrona? Ne, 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 já jsem tady měl nějakýho zombíka, který měl na sobě celkem docela zajímavý věci a docela dost velký sword měl. A... Jo, proč tady jsem já? Sword měl, aha. Já jsem spavnul sám sebe jako zombíka, aha. Tady se dám či spam point, abych už se rovnou tady objevil. Abych nemusel zase tak daleko už chodit. Prošel jsem bludiště. OK. Já, co se děje? Ovce, co se jmenovala Lucky Pig? Jo, jo, to jsem taky měl. No. Ten zombík je invisible, super, díky. Počkej, jak se máš dostat dovnitř do toho paláce, do toho tady co No tam přednala? Vlevo je tlačítko nebo vpravo. A jo, vidíš to. Jinak já si tady dám spawn point, koukej to projít, jo, a jinak když potkáš chodbu s bedrockem, tak to není správná cesta. To jsi dělal ty? Ne, to není správná cesta. Dobře. No, jo, tak takhle, ty jsi jí zadělal, jo? Ty jsi tam ještě nedošel, tak jak to můžeš vědět? No, protože ty jediný tady máš bedrock. Ne, to ta hra. Jo, ta hra. Jasně. No, tak zrovna teď jsem tady sem přišel, no. Citrone, citrone. Jak to mám ale teďko zničit a nemám nic? No, musíš rozkopat bedrock. Ne! Tak to určitě není. Jo, to tam píšou normálně. Musíš najít nejdřív nápovědu a tam je jak zničit tady bedrock. Tady je, boha. Počkej, to schválně zkusíme. Ne, já se utopím v sušenkách. No. Já teda jako zrovna vidím, že jako tady je taková jako jediný východ, víš? Ale dobře, no, hlavně se utop, to je hlavní. Dobrý, já už jsem se vyléčil. To je škoda. Je, už zas něco. Zas něco. Je, chceš kytičku? Ne, a nezapomeň na spawn point. Jo, vidíš, pravda. Je, neschořilo to? Ne, dobrý, co to je? Mám mega meč. Citrone? Ano. Já mám ocas. Celou dobu? Ale ne takhle nějaký ocas. Ať ti do rána na žaludu nehet vyroste. Ale ne! Počkej, spam point! Byl tam? Já ti dám, nebyl. A ne! Nezabijej mě. Já chci si tady dostat sem aspoň. Ne, ale viděl jsi můj ocas? Neviděl ještě. Tak se podívej na můj ocas. Všichni ho viděli, ale já ne. Jo, vidím, cože? Ale ty ho máš nahoru. Už mi ocas. No, já ho mám nahoru, no. Ten vypadá dobře, ale ještě ouška najdi. Akorát, no docela jako dost dobrý, dobrý ten armor mi to přidává. Ježišmarja. Tohle. Ne, už zase tohleto. Zase ty kukísky, aha. Vážně super, počkej, kde mám tady ten stup? Villager! Čus! God Dragon Cookie, OK, to bude vyvolávat asi Ender Draky. Ne, hlavně to nedělej, prosím. A? A počkej, já to můžu sníst? Já. To udělala, to jsi udělal ty? Nevím.
Já myslím, že určitě. Mně se tady jako něco zabilo. To dáme pryč. Gift cookie, oh. To zní zajímavě. Ne, zase tady ta blbost. Co je tady toto? To je normální gold? Oh. Aha. Počkat. Já, to mě baví. Mě to dá míň HPček, když si to vezmu, WTF. Ale mám 20 attack damage, to je zajímavý. Něco za něco. No, právě. Je yes, speed cookie, to sněl ty vy. Jo. Ne, počkej, jde rychle nahoru, nahoru. Citrone, co jsi tam udělal? Já nic, já jsem vyhazoval jenom věci z inventáře, to jsi musel být ty. Ne. No ale já to fakt být nemohl, já nic neudělal. Mně přišlo, jak kdyby tam byl zase nějaký drak. Tady je drak neviditelný, myslíš? Já jsem slyšel, jako kdyby umíral. No jakože já jsem tu sušenku nesnět, takže... Ah! Já jsem taky nic nesnět. Jsem našel kazbu. A je. Nějakou kazovou. Jo. Ježišmá, co tady se spavnuje. OK, tak co z toho bude? Mně to tady rok byl. Oh, další, chceš vocas taky? Tak jo, tak až se potkáme. Tak jo, budeme mít společný vocas. What the fuck? Ježišmarja. Lidi, to není moc dobrý. Tak, dostal jsem se až sem. Tady si dám spampu, protože tady budeme... Hej, dej si spampu. Tak. Až tam, až nahoře. No, já jsem chtěl říct, že tady budeme hodně umírat. No, já tady budu hodně umírat. Počkej, já jsem neumřel. Tak to dobrý. A tak teď umřu. No, takže tak. Dobrý, jsem tam. Nice. Co teď? Ne, sakra. Takže musím tady tudy. Rychle projít. Počkej, teď. Aha, já jsem tudy nemůžu dostat. Ty jsi šel taky špatnou? Ne, já jsem nic nad tím nevybral, ale já si pustím dolů vodu, nejsem hloupej. Aha, no tam tím máš právě proskočit, jakoby. Ne, to tam nepíšou. Píšou tam dolů znovu. Ne, že musíš jít těma dírama. No, já jsem to obskočil. No, dám si tady dole spam point asi. A... Tak, ale tady je napsáno, že si máme dát spam point, takže v pohodě. Co prodáváš? Wow. Nic moc. Dobře, další postel. Já teda nemám žádný armor, já mám samý kraviny furt jenom, jo. Nebo takhle, armor. Já nemám... Ne, počkej. Nech mi to. Ne, počkej. Už jsem ti to vrátil. Ne. Sakra. Lávu dáme do háje. Tak a můžu pokračovat dál. Další ty, nebo ne, takhle, ne, jsem říkal, že předtím, že nemám žádný armor, já spíš nemám žádnou zbraň. Ten je naprd hrozně. Ne. Wow. Ne. To je dobrý. Je. Yeah. Ne, dobře, počkej. Dobře, to tam zabíjí. Dobrý, poho. Počkat, co? Ne! Ne, lidi, ne, sakra! Jsem tu tří. To si děláš srandu, úplně stichnul, ne, já říkám, co se tam sakra děje, hej. A najednou on tam prostě, hej, cože? Tak jo, tohle si vezmu, no ale nejseš. Teď si pozbírám ty věci. Nejseš, protože já jsem první v aréně. Ne, já jsem byl první za cílovou páskou. No dobře, no. Počkej, a já chtěl obchodovat a ty jsi mě teleportnul pryč, ty. Tak ty jsi na sebe dal nějaký armor? Jo. No tak si ho prosím tě nedávej, protože mě se točí hlava. Ne, počkej, nic novýho jsem si teďka nedal. No já mám... Perplexity. No tak já si zkusím sundat to, co mám, ale jakože já nevím, co z toho to dělá. Já jsem si nic novýho nedal, měl jsem to celou dobu. Chceš mlíko? No, ne. Dává mi to furt 29 tak já, mám. Tak já zkusím jinou. Mlíko mám, to je v pohodě. Tak si dej mlíko a budeme bez zbroje bojovat, jo? Počkej, a teďko si to, no takhle, tobě se to netočí nic? Ne, já jsem poho. Počkej, já až budu u tebe. Nic? Ne. Tak se schválně po jednom zkus dávat na sebe. Takže, helma? Nic. Kaťata? Nic. Poty? Nic. Zbroj. Proč mi to dělalo tam? Nic. Vůbec nic, to je v pohodě. A co když si dám tuhle zbroj? Jo, tak to je ona. Tak tu si dávat nebudu. Dobře, tak můžeme i se zbrojí, super, ale kdybych chtěl bez zbroje, tak můžu. Ne, to je dobrý, ale teďko vezmu teda ty můžem. Jablíčka. Můžem. Teda, ještě, já se ještě regeneruju v klidu.
Co pak, děje se něco? Mě vyprší zatím ten strength. Jo, to je gift, to nechcem nic. No, dobrý, tak já jsem asi ready. Tak můžeme na to, jestli chceš. Jo. Jo. Dobře, tak jo. Jo, aha. No tak. Tak jo. Dobrý. Zatím nic. budík hraje, budík, odložit. Dobrý. Já jsem teda nic neslyšel, ale v klidu. V pohodě. Yeah. Děkuju. Tak si počkáme ty 2 minuty, jo? Dobře. Ubírá ti to aspoň. Ne. Sakra. Já si ani nemůžu vzít žádný mlíko, protože mě se to tak točí všechno. A, dobrý, už to zmizlo. Tak to jsem rád. Čau, jsi ty drone, pojď sem. Ne, jak chceš. Ne! Pojď sem. Ale no tak. Pojď sem, tě zmidlím. Sakra, to má 8000 damage, umři. Ti ani neubírám, co? A ne, a ty, já tobě? Ne, jako vždycky půl srdíčka a pak se mi to doregeneruje. No mě taky, asi... právě. Kolik máš ještě furt těch podělaných... Típů? No. Infinity. Aha. Z toho asi nic nebude, co? Tak lidi, asi bohužel jsme dneska nevyhráli ani jeden. Je, my chodíme za sebou. Co to? A jo. Vláček. A jo, lidi... tak kdo to řídí? No, já jdu a ty jdeš za mnou. Tak tě můžu šlehat. No, můžeš. Já. Velký, rychlejc. Hlava. Ach bože. No nicmé lidi, tohle bude asi všechno z tohohle videa, protože přece jenom nic už asi jako víc dělat nemůžeme, protože přece jenom tohle ty lucky bloky jsou takový vyrovnaný hrozně, no. To koukám. No, dost vyrovnaný to je. No koukám. Tak jo lidi, tohle to bude asi tím pádem všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud hodíte like a my děkuju, se uvidíme někdy příště a vy se podívejte na můj vocas. A ty pro ty oči. Ty tvoje oči, jak kdyby si koukala ten voca snap. Ježiši, to je velký. Sakra, OK, lidi, mějte se zatím. Čus. Čus. Au. Počkejte, že jsi konečně umřel? Ne. Ale jo?